Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 47, 39, 44, 46, 60, 4, 36, 74, 28, 20, 30, 29, 16, 40, 63, 21, 49, 41, 32 a číslo 22. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 6, 6, 5, 2 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.